Aktéři dnešního dílu Jitka a Roman se dali dohromady na mládežnické ubytovně zdravotníků. Na všechno si postupně museli ušetřit. A ve zdravotnictví velké platy nemají. Přihlásili jsme se do pořadu, protože bychom chtěli pro děti nový dětský pokoj a pro nás ložnici. Je nad slunce jasné, že Šimkovi žijí jen pro své děti. Kvůli nim také hledali bydlení mimo velkoměsto a v přírodě. A jsou to zase děti, komu chtějí dopřát dostatečný životní prostor v malém bytě, jelikož jeho koupě spolkla veškeré skromné úspory. Šimkovi se po koupi bytu nastěhovali velmi rychle a po starých majitelích zdědili většinu vybavení, které dodnes používají. Ty jo, ta ložnice. Opravdu mě překvapilo, že tak mladá rodina vlastně disponuje nábytkem, který je dvakrát tak starší než oni. A vlastně celá ta ložnice je taková rozvrzaná, dá se říct, nic už tam není pevný, nic nedrží, je hodně použita. A co byste od nás vlastně chtěli změnit? No, chtěli bychom hlavně dětský pokojík dát sem do této místnosti a opačně ložnici dát do dětského pokojíku. Co byste si tak rádi zachránili? Tady takovouhle hloupůzku. Dostali jsme to jako svatební dar a máme to být my, jako naše rodina. Maximálně fotky dětí. Fotky dětí. Všechen původní nábytek z dětského pokojíku a ložnice musel zmizet. Si můžeme říct, že tady v tomhle pokoji bude ten děcák, protože je největší. Dětem chceme udělat pěkný. Dozadu už upneme ložnice, jinak to prostě nejde. Pak jsme začali připravovat vlastně stavební řešení elektriky. Museli jsme posouvat nějaké zásuvky, posouvali jsme vypínače, připravovali jsme vývody pro světla. Začneme elektrikou. Tady tuhletu zásuvku od Flintstoneu přesuneme tady přes roh na dvojzásuvku pro děti, aby měli lampičku. Dál se budou měnit světla. My jsme toho názoru, že když se věci dělají, tak se dělají pořádně. Takže je vždycky lepší odstoupit to sekání, byť je to práce nepříjemná, prašná, hlučná a není to věc, kterou vyřešíte za hodinu, ale vždycky ten efekt toho používání interiéru za to tisíckrát stojí. Proměna začíná pěkně od podlahy. A to doslova. Ta stávající tu byla parádně splácaná. A protože první dojem rozhoduje, potřebují designéři pohledově propojit místnosti viditelné od hlavních dveří, chodbu a ložnici. Volba padla na mramorový koberec. Je dokonce několikanásobně odolnější než beton. A v ložnici má tu dostatečnou jemnost, mi přijde, která nepůsobí jako chodník, ale je to opravdu hezká celistvá plocha. Existuje několik typů povrchů. Pro ten interiér bych zvolil právě to zalití tím vyplněním těch pórů, tím plničem pórů, což znamená, že ty přírodní oblázky mramorové, které tam jsou, tak ten plnič tam vyleje úplně veškeré nerovnosti, které tam prostě existují. A tím pádem pak ta údržba je stejná jak u dlažby. Od rána se vystěrkovali a zarovnali zdi a ke slovu se dostává malba. Vedli jsme tam trošičku debatu ohledně výšky malby, protože vlastně v bytě Šimkových jsou fabiony, co je zakulacený strop. Není to vlastně klasický pravý úhel stěn, co jsme zvykli třeba v novostavbách. Takže tam je vždycky k tématu, jako, jak to asi vymalujeme vysoko. Nejen pohádkový svět je třeba dětem vytvořit. Martina s Lukášem si lámou hlavu s nápady, jak to udělat, aby s nimi dětský pokoj i rostl. Jsem se chtěl zeptat, jak vlastně funguje ten princip toho měnění těch věšek, nebo v čem je ta židle rostoucí? Tam v podstatě jenom povolíte po stranách ty šroubky, aby se jakoby uvolnil ten tah a vysunete z těch drážek rozumím, tu podlážku, tuhletu a nastavíte a nasunu si ji kam potřebuji. Tak a zase to dotáhnete. Třetí den, kdy už stavba přišla vlastně k vizuálnímu podkladu, tak se přistoupilo k malbě barevných detailů, čili se malovala černá tabulová v dětském pokojíku, pak žlutá v dětském pokojíku a vyspravily se futra nebo zárubně dveří, které se malovaly bíle a samozřejmě zažloutlý radiátory, který by v tom novém prostoru vypadaly hrozně. V bytečku Šimkových fatálně chyběl úložní prostor. Řešením je nový atypický nábytek. Ještě by to něco chtělo. Šimkovi přece tolik milují přírodu. Kvůli ní se stěhovali z města. Že by květiny? Pro naší malou ložnici jsem měl takový nápad, který jsem viděl nedávno na výstavě a který se mi moc líbil, protože do té doby jsem ho vlastně neznal. Byly to zavěšené květiny v mechové kouli, což je japonský kokedama.
My jsme si vymysleli takovou věc do dětského pokoje. Kulatý koberce, každý bude mít svůj individuální motiv. Díky jednoduché tiskové technologii budou mít Johanka s Mirečkem pohádkové motivy snad všude, kam se podívají. Na koberci, na nábytku, na zdech, na stropě, všude. My jsme se v rámci proměny dotkli i koupelny a když už jsme byli v koupelně, tak jsme vyhodili starou pračku a Romanovi s Jitkou jsme chtěli koupit novou větší pračku s větší kapacitou a dokonce i sušičku, protože to šetří hrozně času. Těším se, že se nám pro děti splní sen, no, jejich krásného pokojíčku, no. Tak jdem nahoru, tak jdem. No, tak jdem, no. Tak jdem nahoru. Vlastně vešli jsme do chodby a už ani tu chodbu jsem jako nepoznávala. Říkala jsem si pro boha a o chodbě nikdo nic neříkal. To je nádhera, to je nádhera. Podívej se. To je prdio. To je krásný. Krásný. To je fakt nádherný, ježiš. Tak když jsme přišli do dětského pokoje, tak a hned jsem věděla, že se tam bude dětem líbit, protože tam byly přesně Mirečkovy mašinky a pro Johanku kočička, pejsek. Jak se to sem vešlo? Pozor na to. Ale pozor, pozor. Proboha, jak se to sem vešlo? To je nádhera. Podívej se těch skříněk. To nevěřím. Když jsem otevřel dveře od ložnice, tak jsem si myslel, že jsi vlastně se musel zmenšit prostor někde jinde. To je úplně jiný pokoj. Přijde asi tak třikrát tak velký než předtím. To je fakt nádherný. Máme ložnici. Teda nevím, jak se vám to podařilo, ale doplnit tu naši rodinnou sestavičku, tak ta je opravdu taky pěkná, za to taky děkuji. Našim designérům se podařilo mladé rodině Šimkových se dvěma malými dětmi vytvořit nový domov. Jistě vás bude zajímat, kolik to všechno stálo přesně. Takže za stavební a ostatní práce jsme utratili 54 690 korun. Koupelnu i se spotřebiči jsme pořídili za 62 350 korun. Za podlahu jsme zaplatili 14 300 korun. Veškerý nábytek stál 97 800 korun. A za osvětlení, doplňky a dekorace jsme vydali 37 960 korun. Celkem jsme za dnešní proměnu utratili tedy 267 100 korun. My vám strašně děkujeme za všechno. Užijte si to. Nemáte vůbec co. Děkujeme moc. Doufám, že jste se i vybavili. My jsme rádi, že jsme si něco takového mohli zkusit. Jo, to bylo vlastně skvělý, dělat to pro ty prcky.